Čau, já vás všichni vítám u mého dalšího videa, mé jméno je Jordy a v dnešním videu si řekneme něco o top 10 nejhorších katastrofách z Disneylandu. Ještě než začneme, tak bych vám chtěl říct, ať mi všichni hodíte follow na můj osobní profil na Instagramu, odkaz máte v popisku a nezapomenete mi dát odběr se zvonkem, aby vám nic neuteklo. Jdem na to! Smrt, nehody, neštěstí a katastrofy nechodí po horách, ale objevují se na každém kroku. Následujících deset příběhů svědčí o tom, že ne všel zemí jednoduše pod kontrolou. Občas se tragédie objeví i na místě, kde bychom to nejméně čekali. A to na místě obvykle plném nejen dětského smíchu, spokojenosti a euforie. Na slavné horské dráze Big Thunder v Kali došlo při vykolení vlaku k smrtelné nehodě. Cestující museli dokonce 20 minut čekat u mrtvého těla, než přijela pomoc. V polovině 80. let vypukl v Disney Worldu u jednokolejky oheň. Cestující museli vykopnout okna vlaku, aby se požáru vyhnuli. Někteří měli těžká poranění, ale nikdo naštěstí nezemřel. V roce 2008 se během průvodu v Disneylandu v Tokiu zhroutila kovová konstrukce, která vážila 660 liber. Naštěstí nebyl nikdo zraněn. V Disneylandu v Paříži zaměstnanec zpravoval kolotoč, když ho někdo omylem uvedl do provozu. Muž zůstal uvězněn pod Velkým kolosem, po převozu do nemocnice zemřel. Při jízdě na atrakci Piráti z Karibiku dva cestující přišli o prsty. Jednomu chlapci kvůli si utrhli čtyři prsty a druhému pouze dva. Jedna z nejkratších Disneyland jízd v historii. Park People Mover 1967 se stal chlapci osudným. Smrtelná nehoda se stala pouze měsíc po otevření parku. Hox z atrakce upadl a byl tažen pár set metrů, než se podařilo horskou dráhu zastavit. Někteří lidé se čas od času snaží zůstat v parku přes noc. Při jednom takovém nelegálním pokusu se u ostrova Toma utopil chlapec. V červnu 2017 v Epcot Monorail z vozu odletěly nebezpečné úlomky, jen za zrakem nebyl nikdo zasažen. Muž se pokoušel v noci proklouznout do parku, bezpečnostní služba ho však zachytila a muž se dal na útěk. Bohužel se omylem dostal do cesty horské dráze, ta ho před sebou vlekla 40 stop. Muž na místě zemřel. Dělník prováděl rutinní údržbu dráhy, když ji někdo omylem zapnul. Ta ho doslova rozdrtila, po převozu do nemocnice bohužel zemřel. Tohle byl konec videa, já doufám, že se ti video líbilo, pokud ano, určitě mi dej like. Jestli bys chtěl i další takové videa, dej mi odběr, jak jsem říkal na začátku videa. Hoď mi follow na můj osobní profil na Instagramu. Já se s váma loučím a vidíme se příště. Ahoj.